Saša Ulová si ve své žurnalistické práci klade otázky, nad kterými se převážná většina jejich kolegů nezamýšlí. Nepatří k těm, kteří jsou poháněni vidinou úspěchu často za každou cenu. Zhoršuje se vlastně ta informovanost, paradoxně. Jo, i tím, přestože je internet, přestože máme pocit, že všechno víme hned, tak tím, že není místo na nějakou hlubší analýzu, že se ti redaktoři nevěnují víc jednotlivým tématům, že jich nemají míň a nevidí do nich víc do hloubky, tak se to stává povrchnější a povrchnější a tím pádem je tam větší prostor pro to, pro nějakou jako manipulaci. No, začervený kruh to jistě je, protože ty média se výraznou měrou spolupodílejí na té špatné společenské atmosféře, která tu je.